Vítejte u dalšího videa a dnešní video bude slibovaný obří vlasový haul. Jdeme rovnou na to. Jako první tady mám dva produkty od Ozzy, a to šampon a kondicionér z řady na objem. Koupila jsem si je už před nějakou dobou, předtím, než mi vlastně přišly nabídky na spolupráci, a než jsem tušila, že toho budu mít na vlasy tunu, tak jsem si koupila tady ten šampon a kondicionér. Protože moje jakoby šampon a kondicionér už mi docházely a Ozzy je značka, která je hrozně profláklá, hrozně známá, strašně moc lidí prostě s ní má zkušenosti, mají jako oblíbenou značku, a já jsem zatím neměla tu šanci od té značky nic vyzkoušet, takže jsem si říkala, že to zkusím, jestli je fakt tak skvělá. A fakt je tak skvělá. Dodá objem, přitom i ten kondicionér nezatěžuje vlasy, dělá krásný vlasy, nádherně voní, i ty vlasy jakoby potom fakt vždycky krásně vonějí, a navíc jako má děsně roztomilý obaly, protože tady má takový malý koukánky. Jako další tady mám suchý šampon od Batiste, klasika, ale tady to je ta vůně Floral Essences a voní pěkně, má to pěknou vůni, ale takovou jakoby mě to připomíná vůni, takovou jako úplně mi to nepřijde jako nějaká děsně květinová vůně, že by si říká, tyjo, prostě to si nastříkám a jakobych ležela na rozkvetlý louce. Vůbec ne, není to květinová vůně, já teda ty květinové vůně úplně jakoby nemusím, ale tady to voní příjemně, voní to jako takový ty laky na vlasy v kadeřnictví a tak. Asi to není moje úplně nejvíc oblíbená vůně, to mi třeba víc voní ta Oriental, nebo taková ta, myslím, že se jmenuje Tropical, taková ta kokosovo ananasová, to je mě asi úplně nejoblíbenější, ale prostě suchý šampon od Batiste je super, víte, že suchý šampony od Batiste používám dlouho, jsem s nima spokojená, nevím, co bych k ním víc dodala. Jako další mi přišlo od Schwarzkopf Got to Be z řady Guardian Angel, anděl strážný, ochrana proti teplu, přišly mi ještě další dvě lahvičky, ale ty jsem rozdala, vlastně přišly tři lahvičky stejný, takže tu jsem rozdala, a je to vlastně na žehlení nebo na fénování, ochranu proti teplu, teďkon zatím v současné době mám, ale tady to určitě půjde do fronty, a myslím si, že jakoby ochrany proti teplu není nikdy dost, ale zatím tady to jakoby konkrétní jsem ještě neskoušela, takže vám nemůžu dát nějaký jako reference. Stejně tak jsem ještě nevyzkoušela tady ty dva produkty od firmy Hems, což je úplně skvělá značka, ji mám hrozně ráda, vy víte, že já mám od ní hrozně moc oblíbený, ten se objevil prostě ve strašně moc videích, takový to tělový mlíko, zvůní zelený čaj a jasmín, hrozně příjemný, hrozně skvělý prostě tělový mlíko. Takže šampóny jsem ještě neskoušela, jsem na ně hrozně moc zvědavá a viděla jsem právě ve videu od Aji Beauty by Aja, teď nevím přesně, víte koho myslím, taková ta sympatická blondýnka. A slyšela jsem, že ona tady to měla i jako v oblíbencích, dokonce v nějakých úplně v obřích oblíbencích, že je to skvělý, takže jsem na to byla zvědavá, říká jsem si, tak to taky vyzkouším a určitě zkusím a určitě vám dám vědět, jak dopadly a třeba se i objeví taky v mých oblíbencích, ale fakt jsem na to jako hodně zvědavá. A je to teda šampon a kondicionér na objem, překvapivě, já prostě používám neustále jenom produkty na objem. A jako další tady mám obří krabici, obří zásilku z e-shopu kadeřnické zboží.cz, ze kterého mi nabídli spolupráci, jestli nechci prostě si vzít nějaký produkty. A tak jsem se rozhodla, že je vemu, a říkala jsem si, že využiju tady tu příležitost k tomu, že si tam naberu strašně takových těch věcí, které jsou třeba profláklý, ale třeba hodně profláklý zahraničí, v Čechách to za stolik lidí nepoužívá, nebo prostě víte, jak to myslím, spoustu věcí, které si myslím, že já jsem teda na ně ohromně zvědavá, a doufám, že i vy jste zvědaví, jak tady ty produkty jako vůbec dopadnou, jak se ujmou, takže určitě jako budou nějaký recenze, třeba na blogu, určitě prostě, jestli se třeba něco objeví v oblíbencích, nebo jestli třeba udělám zase péči o vlasy, prostě určitě se ty produkty budou někde objevovat. A právě jedna z tady těch věcí, na kterou jsem byla strašně moc zvědavá, hrozně jsem zvědavá, jestli to funguje. Nemyslím si, že to používá úplně tolik lidí, ale už jakoby jsem si všimla, že se to v Čechách začíná objevovat. A to je tady ta mini krepovačka, měl jí v růžový barvě, takže jsem si vzala v růžový barvě, že jo? A je to tady ta, jak vidíte, nemám ještě rozbalenou, ještě jsem to nevyzkoušela, protože jsem prostě si to chtěla nechat, aby to byl proper haul, a ne, že už mám tady budu dělat recenze, ale prostě klasický takový ten haul, kde jsou ty věci jenom, co jsem si koupila.
A je to teda tady ta miniaturní krepovačka, kterou vlastně vy normálně si nahřejete a krepujete si vlasy takhle úplně u kořínku a oni jak se jakoby skrepujou, tak se jako postaví a má to udělat takový jako krásný objem. A vím, že to používá Nikča a u ní jsem to viděla, že jí to ten objem vykouzlo fakt krásný, takže na to jsem jako mega, mega zvědavá a zrovna zítra jdu na blogerku roku, takže jako doufám, že mi to pomůže dosáhnout pořádně krásného objemu, aby byla jako krásná, aby mi to slušelo. Další věcí, kterou jsem se rozhodla, je tady ten zlatý kartáč, je to ten detangler, což vlastně by mělo být, když se podíváte na ty něco na principu Tangle Teaser, který já mám, a tady to je proti Tangle Teaseru jako vodoslednější, jako víc jako o půlku levnější než Tangle Teaser, a říkala jsem si, že to zkusím, jestli to udělá stejnou službu. A navíc jakoby ten design je krásný, prostě jakoby to zlatý balení, a je to i lepší než Tangle Teaser, mně se to líp, prostě že si to můžete jako takhle držet, jo, mě ten Tangle Teaser jak musím držet takhle ze zhora, tak se mi neúplně jakoby dobře používá, lepší mi přijde tohle. Musím teda říct, že ten už jsem asi dvakrát použila a nejsem si úplně jistá, jestli je v tom nějaký větší rozdíl. Možná, že by to spíš jako sneslo test nějaký slečny, která má třeba hodně jakoby vlnitý vlasy, který se cuchají. Já mám ty vlasy poměrně dost jemný, takže já nemám úplně nějaký problém s tím ty vlasy rozčesat, takže jako já kolikrát můžu použít i jako normální hřeben, není to tak, že bych to jako bez Tangle Teaseru nerozčesala, takže tady ten jako hřeben pro moje potřeby úplně naprosto v pohodě a navíc jako fakt je prostě krásný. Jako další jsem si tam koupila tady ty Invisibubble gumičky, já vám to vybalím. Jsou tam v tom balení tři tady ty gumičky, takový ty, já tomu říkám, spousta lidí tomu říká šňůra od telefonu, telefonní drát prostě. A to je strašně super gumička, protože ono to má takovou jako funkci tím, že to má tady ten točený tvar, tak když si tím uděláte culík a pak ho rozpustíte, tak tam nemáte takovej ten předěl, takovej ten otlak na těch vlasech, který máte z klasický gumičky, navíc je to pro ty vlasy lepší, že je to jakoby tak nevytrhává, nedráždí ty vlasy, je to prostě šetrnější k těm vlasům, i kdo třeba máte takový jako cuchavější vlasy, tak určitě je lepší použít tady tu gumičku než takovou tu klasickou. Já mám tady to balení už jedno doma a tehdy jsem měla v růžový barvě a teď jsem si koupila v takovýhle jako krémový, který je lepší na ty moje jako světlý vlasy, že to tam spíš tak jako zanikne a tady ta barva mi přišla taková ze všech, co tam byly na výběr, taková jako nejhezčí a nejvhodnější pro mě. Ale mají tam jako milion barev, mají tam si růžový, modrý, mají i třeba jako černou nebo průhlednou nebo nějaký stříbrný a prostě fakt jako strašně moc barev určitě si vyberete. Jako další tady mám, a to bylo na doporučení Teskra to chvílový, která mi říkala o značce Kalos, což je nějaká značka, má prostě strašně jakoby levný produkty a Tes mi říkala, že na to, jak jsou ty produkty levný, tak jsou fakt dobrý. Takže jsem si objednala masku a já prostě v tu chvíli jsem si neuvědomila, protože prostě nekoukám nebo nekoukala jsem na to, na ten obsah těch balení a prostě jsem si objednala masku a mně přišlo jako tohle, to v životě netuším, jak jako tohle to spotřebuju, to je litrová maska. Vůbec nevím, co s tím budu dělat, jako prostě já ty masky, já jak mám málo vlasů a mám je levný, tak já jako ty masky vždycky spotřebuju tak maličko, že to jako musím nějak asi, já myslím, že to nějak na krabičku a rozdám to prostě po kamarádkách a prostě různě to tak jako rozdám na krabičkovanu, protože tady prostě nemám životě šanci to spotřebovat. A má to mít nějaký, má to být z aloe vera a moc to teda jako úplně to nevoní, je to takový jako, má to takovou chemickou vůně, ale zase to vypadá, že je to aspoň jako bez nějaký přidaný parfumace, jo? Je to prostě jenom ty složky té masky, nejsem si tím jistá, možná je to parfumace mále. Ale jako nevoní to úplně nějak, jako že byste si řekli, to voní nádherně, asi mi to jako ty vlasy úplně nějak jako neprovoní, spíše to cítit po takový jako chemii, ale na tuhle tu masku jsem fakt zvědavá, protože ta stála nějakých, tady ta litrová maska stála nějakých, no jako do stovky, třeba 70 korun nebo něco úplně takového, takže jsem jako zvědavá, fakt jsem zvědavá, jako jaká bude, určitě vám dám vědět. A k tomu jako porovnání jsem si koupila profláklou, přesně o tom, o čem jsem mluvila na začátku, tady tu Macadamia, od značky Macadamia, tady tu masku, která je strašně známá, používají hrozně moc, jako zahraniční youtuberky, hlavně u amerických youtuberek jsem ji hrozně moc viděla. A to je zase maska, která je jako poměrně dost drahá na to, kolik je. Takže já jsem fakt jako hrozně zvědavá na to, jaká tady ta maska bude, jestli to fakt bude takovej zázrak, protože mě jako... Já jsem nikdy masky moc nějak jako nepoužívala, ale teď, co mám ty vlasy jako odbarvený,
tak si myslím, že aspoň jako minimálně ty konce snesou nějakou jako lepší péči. Takže tady ta maska určitě doufám, že mi jako pomůže ty vlasy držet v co jako nejzdravější kondici. A jako další, a to teda není jako v rámci nějakého testování, ale to je prostě produkt, který už jsem jako měla několikrát, a to je tady ten šampon od L'Oréal, je to L'Oréal Volumetry, prostě šampon na objem od L'Oréalu, je skvělej. Už ho používám dlouho, hodněkrát jsem ho měla, vždycky jsem třeba si jakoby vzala nějaký jiný šampon, ale je fakt jakoby super na to, kolik stojí. Stojí nějakých, kolem nějakých takových 300. Jako dobrý, třeba Bic od Laše mi přijde, že je lepší, ale ten už zase stojí 600. Tady ten stojí půlku a na to, kolik stojí, je fakt výborný, krásně voní, dodá objem, nezatěžuje vlasy, ty vlasy jsou po něm dlouho jakoby fresh, že se nemastějí. A je fakt výborný a je natolik výborný, že jsem si prostě rovnou koupila dva, protože kdo víte, neustále cestuju mezi Prahou a Táborem a prostě tady tu obří flašku sebou pořád tahá tam a zpátky. A to se týká všech prostě šampónů, tělových, mlík a tady ty, já nevím, roztoku na čočky. To jsou všechno věci, které já si prostě pořizuju dvakrát, abych to nemusela sebou tahat. Takže sice na začátek velká investice, ale tak aspoň mi to vydrží dvojnásobek času, že jo. Vyjde to ve výsledku na stejnu a aspoň se s tím nemusím tahat. A jako poslední opět produkt, který není v rámci nějakého děsného zkoušení a testování, a je to produkt, který už používám, a to je tady ten Silver šampon od Schwarzkopf. Je to ten Bonacure Hair Therapy Color Free Silver Shampoo pro vlastně odbarvený takový ty jakoby vlasy do šeda. Poholcuje to takový ty žlutý tóny na těch blondětejch vlasech a naopak to jakoby dodává takový ten stříbrný look do studena. Tady ten šampon je skvělej, používám ho dlouho, tady to je vlastně moje druhá lahvička, ta první tam mi dochází a je fakt jako super, je skvělej. Ze všech takových těch stříbrných šamponů, i co mi doporučovala kadeřnice, tak říkala, že si myslí, že je fakt nejlepší, protože takový ty drogerkový šampony mají tendenci jednak ty vlasy docela jako vysušovat a jednak dělají občas takový to, což já nechci, takový ty jakoby fialový fleky, že vám i to prostě jakoby barví trošku do fialova, což já fakt nechci, tady to opravdu si dáte na ty vlasy, necháte to tam 1 až 3 minuty a stáhnete to a fakt je jakoby vidět, jednak je vidět ten rozdíl, opravdu je vidět rozdíl, jestli ten šampon použiju nebo ne, když třeba jsem týden byla někde a nechtěl jsem je sebou brát, tak to fakt bylo vidět, že ty vlasy prostě už začínají tak jakoby žloutnout v uvozovkách, ne úplně, ale prostě já ten rozdíl vidím a pak když ho použiju a opravdu ho tam nechám ty 3 minuty, tak ty vlasy jsou takový fakt jako krásně do studena, do běla, fakt je výborný a navíc ty vlasy jako nevysušuje a drží je v takový jako dobrý kondici, až mám trošku jako pocit, jak kdyby je nějak jako vyživoval, jo? Že třeba já úplně použiju jakoby klasický šampon a ty vlasy úplně cítíte, jak vám mezi těma prstama jakoby drhnou a pak použiju tenhle a ty vlasy jsou najednou takový jako hladší. Není žádné jakoby s kondicionérem nebo něco, to bych jako ke kořínkům nedávala, ty vlasy se potom nějak jako nemastí, ale fakt si prostě myslím, že je jako super. Ten je fakt jako, pokud někdo máte odbarvený vlasy, blondětý vlasy a hledá, scháníte nějaký jako stříbrný šampon, tak určitě doporučuji. A je to takový ten klasický šampon, je jakoby, nevím, jak vám to ukázala, prostě je jakoby fialový, když si ho dáte prostě na ruku nebo do vlasu, tak má jako fialovou barvu a toho se nemusíte bát, nějak vám to ty vlasy do fialova neobarví. Jediný co, teď si uvědomuji, na to bych vás měla upozornit, když si ho tam budete nechávat díl, třeba ty 2-3 minuty, když si ho budete hned splachovat, tak v pohodě, jestli ho budete dávat 2 nebo 3 minuty, tak je dobrý ho dát jakoby do těch konců a pak až třeba těsně před oplachem ho dát ke kořínkům, protože co má tendenci dělat je, že když jsem ho dala jakoby ke kořínkům na celou hlavu a nechala jsem ho tam takový 2 minuty nebo 3 minuty prostě sedět, aby se ty vlasy pořádně jakoby, aby to mělo pořádný prostě efekt, tak když jsem to potom spláchla, tak jsem normálně měla jakoby na hlavě, na té pokožce hlavy jsem měla takový jakoby fialový jakoby kousičky, takový jak kdyby fialový fleky a jako nešlo to vymýt. Jakoby opravdu jsem to vymývala pečlivě a stejně to tam jako zůstalo, jo. Takže nedoporučuji úplně na té pokožce hlavy to nechávat dlouho, ale jakmile to jakoby dáte na tu pokožku hlavy a hned spláhnete, tak tam vůbec nic není, jenom prostě nedoporučuji to tam nechávat nějak super dlouho ležet. No a to je z vlasového hólu všechno, takže jestli máte někdo zkušenosti s takovýma těma produktama, o kterých jsem říkala, že jsem na ně fakt zvědavá, jako je třeba ta maska od Macadamia, ten Moroccan Oil...
na ten zlatý hřeben a na tohle to, jestli máte někdo zkušenosti s mini krepovačkou, máte třeba nějaký fígle, jo, jako jaký fakt jako dobře použít, aby to vykouzla jako super objem, tak určitě budu ráda, když mi to dáte vědět do komentářů, to já jsem vždycky jako zvědavá na vaše názory. Jinak, jestli se vám video líbilo, dejte do like nebo napište něco pěkného do komentářů, vy se mějte hezky a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!